tady jedna agentura. Jo. Z východní Evropy, Rumuni, Bulhaři. No to je krása. Haló? Dzień dobry. Zvoním zprávě ogłoszenia práci v Ulmu. Můžu povědat odrazu, že jsem z Čech, nemluvím dobře po polsku, ale rozumím. Za pár dní pustím své děti a manžela, abych jako novinářka v utajení popsala zkušenosti migrantů, kteří se svou prací podílejí na západoevropském blahobytu. Jak se tady schání práce? Hele, zrovna tady. Špatně, jo? Špatně. Paní Eva? Všem dobrý. Eva. Práce na černo tu je, ale já na ně prostě nedosáhnu. Ženy, když je to špital, nevětě, nerozumět, že? V místnosti jsou jen postele a uličky, mezi nimi tak úzké, že je trochu problém jimi procházet. Na Slovensku je to viac méně o tom, že celý život prostě robíš na to, aby si prežíval. Ty vole, to je vedený jak nějakých dementů úplně, že jsem ještě neviděla. Jako. Kolem systému výplatu panuje hodně nejasností. Kolik si dělal hodin? 280. Už 3 předchozí týdny byla práce vyčerpávající, teď se ale požadavky vedení proměnily v peklo. My máme štětku, nosíme sebou a umýváme po nich ty vole hovna. Pochop prosím tě už jednou, že tady není žádná pracovní doba od do. Tady ti prostě řeknou, že máš jít do práce a nikdy nevíš, kdy skončí. Evropu stále dělí železná opona. Tam zdová. Já taky držím palce, aby si našla nějakou pěknou trockou práci.